Paní Belantová, víte? Zasadil strom a obráceně. Výborně. A jak to dopadlo do roka, paní Belantová? Co? Obrostlo. Obrostlo se nebo obrostlo? Obrostlo, paní Belantová. Obrostlo? Když tam přijdete na ten buchlov, tak tam roste. A když se podíváte na tu korunu, tak je tak propletená, zakroucená jako kořeny. Takže dokázal, že je nevinný a tak ho propustili. Provod krásný. Tak, lidová léčitelství se používá na zlepšení chuti k jídlu, pozbuzuje trávení a působí močopudně, dezinfekčně i utišuje kašel. Tak, co by to mohlo být? Sbírá se i kvetoucí nať nebo květní úbory před rozkvětem. Účinně pomůže proti krvácení a potlačuje křečovité bolesti. Tak zatím nevím. Oh!
A poslední je těžká výjimka, ale ženské je výborně. Tak, kde máte vedoucího týmu? Dostanete stejno. A co je barborka? No, tam je kaplička na barborce. Není to kostra. Kaplička. No je to kapa, ale spíš dřív sloužila pro ty pány, jako rodina. Rocka. No, ano, skvěle, skvěle. Teda vy mě překvapujete, to je úžasné. Říkali jste, že nic nebudete vědět, úplně nádherně. Při ženských obtíži, při různých poruchách menstruace, oblasti podpřešku a i po přechodu. A poslední žebříček. Žebříček ten moc jezd nebude, ten podporuje chuť jídlu. To mi nepotřebuje. Takže to mi nepotřebuje. Stanovišti. Tady toto stanoviště nebude žádné krizové, ale tady bude spíš takové zdatnostní. Takže každý z vás dostane tři míčky. Výborně. No, pan je jednička. Já to naházím všechno. Nevadí, nevadí, podám. Výborně, máte no. Splně. Podržím teď, že nám nekoukáte. Dobrý, to tam nevadí, trošičku výš dáme. Další. Dobrá. Jdete jako očí do naši tato, jo, tak to běžte. Výborně. A všechny tři zkus. Na tři zkus. Výborně. Nevadí. Výborně. Je to tam. Krásné. Šikulka. A ještě s náma soutěží Beatka. Dobře. Výborně. Krásně splněné. Výborně. Druhý míček. Tak přílet. A ještě jede. Ještě jede. Super. Děkuji. Takže... Já mám pro vás takový úkol. Já jsem včera chodila po hradbách a upadla jsem a něco se mi stalo s zápěstím. Potřeba bych nějakého šikovného z vás, kdyby mě to obvázal. No nevědíme, já co pořídím. A jak pán z vás volí? Volí, volí. Ano. Taky možná. No, ať nám to drží. Ano, tak. Tak,
mastičku. Nemáme mastičku, mastičku nemáme. Mastičku tady nemáme. Tak a jak už jsem trošku předběhla, no. Tak ta lehčí část je za náma. Brinky jsme poznali, označili. Pojďte blíž, pojďte blíž. Já vám to podám. Pojďte úplně až tady na kraj. To je postřeh dobrý. Já nevím. Jo? Tak. Tady tuto kostičku musíte uhodnout, v kterém bude kelímku, jo? Tak se na to pořádně dívejte. Jestli, já s ním budu různě hýbat, jestli poznáte, v kterém kelímku to bude, jo? Jo? Tak se dívejte na tu kostičku, ne na mě. Aha, zadíme na tebe. Ne, na kostičku. Prostřední. Kde? Prostřední. Hurá! Výborní! Znova! Kde nemůže dát. Vypadává to. A kde je? Tam, na té straně. Tady, napravo. Upadíte, no, tam. Tady je? Ano, tady je. Ještě jednou, jo? Takže třikrát, jo? Výborně. Ještě jednou, jo? Vy jste mě normálně úplně dostali. No, já jsem se to málo naučil. Víte, tak tady není určitě, jo? Ona už nechce víc to. Nechce? Tak to ani netoč, no to. Tak uděláme to tak. Já to dneska dělám poprvní. Mohli byste to hrát? No, já jsem zelený. Já jsem zelený. No jste výborní. Každý jedno, jo, musíte uhodnout, kde je ta kostička, jo, dělám to poprvní dneska, takže nejsi zručný, jo, já si budu různě to a vidíte se na to, jo. Prostřední. Hurá, úhodný! Perfektní! Dobrý den, paní Bahulíková. Já vás zdravím. Kdo to k nám přišel? Paní Bahulíková. Ferdinanda. Já vás zdravím. A se vám daří. Taky pozdravím, aby vám to nepomíšlo. Vás taky, paní. Ale toto bude dost těžké. Je to těžké. Bývá z toho kaše.
Knedlíčky se z toho do polívky dají dělat. Vidlíku, ani to není červené. Čočka, ale z čočky se nedá. Čočka je tvrdá, toto je měkouké, hladionké. Na večeři to mýváte, kaši z toho mýváte. Ne, my to nemýváme. Vy ne máte rádi. Ano, tady byl právě ty. Vločky, výborně. Pan Vlachinský ještě zkusí, jsou to ovesné vločky. No, ale to si lepto, že vy nesoutěžíte, takový čupr. Dědeče, no. No. Takže jak to, že nesoutěžíte? Já v poslední, aha, tak jo. Pohánka, on už to sanduje. Že vy jste bývala na dědí, vy to umějte. No, ja, krásně, no poté ty dví, stačí. Tady musím. Posuňte si, neboj. No, to máte po ruce. Pomaličky. Výborně. Ruky pryč. Držíte to moc nakrátku, musíte to... Neba, tak si mějte lepší kluče. Tak. Máte lepší trefy, že? Tak, no. Lepší. Přitlač. Takže to ťupkáte jak? To je začupnete? Paní to dělala lepší, jak ty. No ještě. Pořád. Pane Vlachinský. Já si tě nedrzu. Já mám křivé oči. Hele, já jsem si děláte. Už se kriví. Ještě se podíváme tady. No vydrž. No. Ještě to mám podívat, no. Pozor na prsty. Takže paní šikovná. No, výborné. No. Krásně. Až zažili na to. Tam už to nepůjde. Vy můžete jít ještě do zaměstnání. A i vy zkusíte, paní Bahuríková? Ne, nechcete? Dobrou chuť na večeru, zítra se těšíme na oběd. Nejde v bramborový salát, nejde, jsou nové brambory, z nových brambor nejde dělat brambory. Děkujeme. Tak a ještě je čeká tady to družstvo poslední úkol. Kde je ještě? Ještě jeden a těžký teda. To bude teda. Ježiši, pětí to je. První je na start, druhá. Ty vypili jste. A dáme ti třetí, byli poznáni. A já jsem kluci, ne? Že poslední soutěžní tým nám úspěšně dorazil do cíle. Nevím, jak je to možné, ale všichni soutěžní týmy vyluštili tak těžkou a náročnou hádanku nebo tajemku. A já se teď zeptám někoho, kdo nám prozradí, co poskládali všichni soutěžící z těch 9 písmenek. Tak třeba paní Perničková, Tak pan Pavlík nám prozradí soutěžní heslo. To je Bertardovi.
Berchtoldi, výborně. A aby jsme ukončili nějak tuto cestu za cestami Ferdinandy Berchtoldové, tady vidím, že právě přichází. Přivítejme naši hraběnku a hraběte Berchtoldovi. My vás tady vítáme. Přejeme příjemné odpoledne a poslechněte si, co všechno se váže a co se všechno povídá o tom vašem zámku nebo hradu. Tak já vidím, že tady máte krásnou hostinu připravenou. A jestli pak víte, podle pověstí, jaké byly krásné hostiny na hradě Buchlově. Představte si velký krásný stůl, plný masa, pečené selátka, sudy vína, piva. Nejkratší hostina trvala nejméně 3 dny. Nejdelší i několik měsíců. Ale když jste tak jedli a hodovali, nemohli jste si odpočinout a zadechnout. Museli jste pokračovat celou tu hostinu od začátku až do konce. A aby pánové vydrželi, tak když byli najezení a už nemohli, tak v rohu místnosti bylo malé kamenné korýtko, u kterého bylo ptačí pero. Tím si polechtali v krku, ulevili si do toho korýtka a potom zvesela pokračovali hodovat dál. Ovšem nebylo to tak moc veselé, protože kolem hradu vedla cesta, takže v té době raději se jezdilo krytýma kočárama, aby náhodou nebyla nějaká nehoda. Okay. Liebe Damen und Herren, liebe Buchlovjané, wir sind, wie sagt man, velice potešila, že mi mohla mit meiner Frau Ferdinanda heute kommen hier, přišla mezi vás i velmi nás potešilo, že je tolika, wie sagt man, účast. Es ist so, meine Frau Ferdinanda před 3 roky, založili tento krásný budova, no tak ta stará budova, ne tato nová budova, i zákman, že tato budova nová velice pěkná udělala. I já bych chtěla povědět, že je to velká zásluha meine Frau Ferdinanda und já bych jí dala tyhle krásný kvítek za to. Potěšila se, potlesk, prosím vás. Víte, vy tady žijete tak spokojené, krásné, všechno máte, jídlo máte, všechno. A já si myslím, že to zásluha sociálních služeb, sociálních služeb u Hezké Kladiště. Já myslela, že Ferdinanda je ona lepší sagen Čechisch, já Deutsch. Ona Čechisch vám pověděla, co všechno ještě vy uvidíte, uviděla. Da. Takže moji milí, já vám moc děkuju, že jste se účastnili dnešního setkání a že jste se vydali po stopách Ferdinandy, nebo po mých stopách. A věřím, že tak jak jiné, nechci říct soutěže, ale setkání, které tady v domově máte, tak se stane i tady tato soutěž takovou tradicí. Je mi velkým potěšením, že po 103 letech se tu spolu setkáváme v krásném prostředí, tak jak už řekl pan hrabě, a věřím, že jste tu našli nový domov, že se tu máte dobře a že všichni ti, kteří o vás pečují, pečují o vás s láskou, tu lásku vám předávají a vy jste jim za to, nechci říct až vděční, ale že se vám to líbí. Přeji vám hodně zdraví, štěstí a lásky.
Ja poďakovala meine Frau Ferdinanda und ich sag mal jetzt, píjte, jeste, chotujte, spívejte, vy si chcete. Tak. Guten Tag. Dámy a pánové, a teď doufám, že už jste měli špekáček, napili jste se, doplnili jste pitný režim a teď prosím zástupce těch soutěžních týmů, kteří tady soutěžili, aby si převzali sladkou odměnu od hraběnky a hraběte Berchtoldových. Takže první tým soutěžní, ten vedla Markétka Marková, ale ta tu není, tak zástupce je Helenka Karásková. Takže gratulujeme, děkujeme za účast. Skončili jste na krásném prvním místě. Tak druhý soutěžní tým vedl kdo? Pan Vykouřil. Je tady někde pan Vykouřil? Výborně. Další krásná sladká odměna. Pane Vykouřil, je to zajímavé, ale skončili jste na krásném prvním místě. Tak, další soutěžní tým pod vedením paní Kristinkové nebo Návratové. Tak dáme paní Návratové, takže to samé, zase první místo, neuvěřitelné. Gratulujeme. Čtvrtý tým, to byl takový ten menší tým, počtově, co se týká počtu. Pan Lakosil tam byl, paní Faltová, myslím. Paní Faltová, tady je zástupce týmu, gratulujeme k prvnímu místu. A poslední tým. A to byla paní Tuhičková spol. Takže gratulujeme k poslednímu prvnímu místu. Řekla, že poslední, my jsme první. Vy jste první, poslední první. Dobré. Takže si nechte chutnat, máme tady tácky, nože, kdybyste chtěli pomoct, pomůže vám personál. A možná, že i pro ty ostatní, co teda nesoutěžili, ale z takové té solidarity, jaké byli pan Berchtold a paní Berchtoldová, možná i pro ty ostatní se v kuchyni prý něco najde. Takže chvilku strpení a nechte si chutnat.
vám říct, vy jste srdcem stále mladé, zpívat s vámi chtěl by ten, kdo chce prožít krásný den. Máme nápad nesmělý, tam, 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 milé dámy, co vám říct, vy jste srdcem stále mladé, zpívat s vámi chtěl by ten, kdo chce prožít krásný den. 10 roků to je sen, tam, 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 úspěch ji oslavuje, vína tvátek patří všem, ještě spoustu dalších let.